Ale vlastně to, co pro každýho si myslím v tuhle chvíli je NVIDIA, rovná se AI. Ono to je i jako není pravda. NVIDIA vlastně začala používat, vlastně vzniklo to v tom herním průmyslu, tak vlastně inovovala ty GPU karty, což je vlastně Graphic Processing Unit. A dřív v těch klasických x86 serverech byly ty CPU karty, kde byly takzvaný ten Controlling Processing Unit. A rozdíl mezi GPU a CPU je poměrně jednoduché, je to strašně moc výkonný. Jako distributor vlastně neobchodujeme přímo na koncovém trhu, ale vlastně mezi námi a tebou jako zákazníkem bude stát vždycky určitý jeden náš jako partner, reseller, který vlastně to řešení tě potom specificky dodává. Já jsem aktuálně zastáncem asi jako takového pragmatického přístupu. Pakliže jsem státní podnik, jsem banka, jsem společnost někde z obranného průmyslu. Budu pravděpodobně asi hodně řešit dostupnost a ochranu jako svých dat. Takže si budu klást otázku, chci svoje data posílat Microsoftu někam do datového centra, který přesně nevím, kde je, nebo Amazonu a podobně.